Zase je tady ráno. Klasika. Pití. Ona už tam není ani voda. Prostě něco udělám. Odejdu. Je na čase začít lepší život. Nějaká taška. Poslouží mi jako kufr. Nemám co jíst. Nemám kde bydlet. Nemám už vůbec nic. Počkej, stůj! Asi bych ti to neměla říkat, ale slyšela jsem tě. Jo, a tím chceš jako naznačit co? Že bych tě vzala k sobě. Ty bys to opravdu udělala? Když jsem tě slyšela, tak neříkat. Dál se nevyptávej a pojď. Prostě se na mě usmála štěstí. Ach jo. Tak co na to říkáš? Je to kouzelný. Tak tamhle máš pokoj. Tak já si tam půjdu dát věci. Dobře. Ještě, že jsem měla to štěstí a vůbec vyrostla.